Také pátý domácí zápas v první lize hokejisté Mladé Boleslavy vyhráli. V devátém kole porazili Hradec Králové 4-2. Boleslavští měli opět výborný začátek. Už po 6 minutách vedli po gólech Němečka a Koudelky 2-0. Super vstup do zápasu domácího. Vlastně doma většinou začínáme takhle dobře, což je základ celého zápasu. Tomu hostující musí ukázat, že prostě doma jim to nebudeme nechávat jen tak. Takže rychlý góly, takže jistota, takže jsme vlastně do toho vlítli a bylo to super. Musím říct, že ta první třetina zase jakoby rozhodovala, jo, že jsme si začali věřit a hráli jsme dobře. A prostě řekli jsme si v kabině, že od začátku, od první minuty na něj letíme a že vlastně jsme doma a my chceme hrát ten hokej, mít ten zápas pod kontrolou a myslím, že se nám to povedlo. Na začátku druhé třetiny přidal třetí gól Výborný, až pak se Hradec začal nadechovat a zásluhou Švagrovského snížil. Se druhou třetinou naopak v Boleslavi spokojenost nepanovala. Máte pravdu, no, stává se nám to často. Nemyslím si, že bychom to dělali na schvál, ale prostě máme s tím problémy s těma začátkama, druhýma třetinama a nevím, co s tím prostě. Říkáme si to v kabině, že musíme zlepšit a věřím, že další zápas už se to nestane a že zase budeme diktovat to tempo hry. Čtvrtý gól Boleslavi dal Demel. Hradec snížil na konečných 4-2 až v závěru. Boleslavští se tak díky 7. výhře v řadě dostali do čela první ligy. Dosud vedoucí Havlíčkův Brod totiž prohrál s Třebíčí 0-3.